Takže čau, já jsem Martin a vítám vás u mýho prvního krakovského vlogu. Tentokrát nejsem ve Varšavě, jsem v Krakově, udělal jsem si tady takový 6-denní výlet a vezmu vás dneska sebou do centra. Nemám úplně tak jako jasno, kam úplně půjdu, ale věřím tomu, že tady toho je prostě strašně moc. Já jsem konkrétně v hotelu Polara. Zvenku mám ho natočen, jak to vypadá. Je to hotel, který je úplně přímo v centru Krakova. Jsem reálně 5 minut od hlavního nádraží. Jsem kousek za náměstím. Jsem fakt jako na strašně strategickém místě. A takže tak. Jinak udělám takovou malou dumtu, já už jsem ji dělal na Instagramu na stolíčkách. Jinak jestli mě nesledujete na Instagramu, tak tady máte někde můj nickname a tady jak vypadá můj Instagram a určitě mě tam sledujte, protože každý den tam vychází mraky kontentu a zvlášť na TikToku tam taky, takže mě sledujte všude, dík. No, každopádně. Tady mám taký fancy zrcadlínko, takhle vypadá můj pokoj, sleduji za ten bordel, já už jsem se tak jako zabydlal. Fancy na tom je, že ten hotel je z nějakého roku 1833, takže je to v takým starým stylu, tady taková fakt jen jedna prostě komoda. Nějaký stoleček s tím, nevím proč. Nikde jinde jsem to neviděl, ale i ve Varšavě to bylo. Mám tady na pokoji lichovatnou kondici, je tu kafe, taky to dnes kafe jednorázový a čaj a bylo to i tam a já jsem to v životě jako na žádném hotelu neviděl. Možná to standard, pro mě je to nějaký nový, nevím. Každopádně tady ta fancy postel, tahle postel je daleko lepší než ta varšavská, já jsem se ve Varšavě vůbec nevyspal. Tady dokonce byly i 2 polštáře, já mám třeba doma fakt jako 6 polštářů pod hlavou, tak ještě malých. Magor, já to vím. Takže každopádně tak. Tady takové fancy televize, tahle koupelna fakt super, je tu strašná ozvěna, ale fakt jako super, prostě záchod, sprcháč, fancy celo, čus. Jinak vypadám zase, jak vypadám, já jsem prostě strašně spocený. Tady mi nejdou vůbec otevřít okna, nepřišel jsem na to, takže se na to půjdu asi zeptat na srdci. Ale nechali mi tady kámoše Hanýva, my jsme se seznámili za tu noc dneska, který mi tu reálně jel celou noc, protože tady se nedal dejchat. No a tohle je celý můj dům, takže asi to. Pane, jak mě slyšíte s tím zvukem z toho GoPro, ale taký fancy. Já přemýšlím nad nějakou vlogovací kamerou, protože se mi ten zvuk a obraz z toho GoPro úplně nelíbí. A to GoPro super na to vlogování jako venku, ale takhle dovnitř přemýšlím nad nějakým třeba malým Sony kompaktem, nebo jestli budu vlogovat na moji bezrcadlovku, ale tohle je taký furt jako malý, kompaktní a dá se s tím prostě fungovat úplně nejvíc. No nic, já tady jdu na Billgate, tady jsem si udělal takový nabíjecí centrum a stáhnu, smažu všechny SD karty, tak nějak se jako připravím, jdu zase klasicky, jen takhle s tím shoulderbagem, kde mám prostě foťáky, nějaký gír, mám dokonce už i pláštěnku na foťák, kdyby se něco stalo, koupil jsem to od Peak Designu, na to určitě vyjde Reels bezo, tady i na Instagramu, na TikToku všude, no a klasika prostě vybavení. No nic, já jsem asi přihlásil z Krakova jako z centra a vidíme se tam, čus. A ještě jedna taková malá vsuvka. Já jsem hned včera vlastně zjistil, že mám u baráku obchodní centrum a neměl jsem úplně náladu se včera procházet po městě i fotit, protože jsem byl vyčerpaný z té cesty, tak jsem řekl, že jsem koupil vývo, ale znáte to prostě, jdete do obchodňáku, vidíte nějaký shop, tak se tam jako kouknete. Našel jsem obchod, který se jmenuje Empik, což je takový obchod s knížkama, ale s různýma věcma a i s hudbou a já. Kdo mě zná, tak ví, že já jsem prostě ujetej na vinily, já sbírám vinily, sbírám jako CDčka, já jsem strašně jako hodně takové artově založený a prostě mám rád hudbu a mám jasný smysl, že prostě já poslouchám všechno napříč žádné, no a já jsem schopný poslouchat chvíli, dokonce třeba i Zuzanu Navarovou a pak si pustit prostě jako nějaký tvrdý rap, ale fakt jako poslouchat strašně věcí a asi před 2 rokama, což mě vlastně namotivovalo k tomu, je tenkrát do Varšavy a teď vlastně do Krakova, tak jsem začal poslouchat polský rap, protože ne, že bych tomu nějak jak se rozuměl, ale ten jazyk je tak jako podobný, takže vy jako pochopíte, o čem ten text jde, případně se dá přeložit a polský rapaři jsou prostě super, ten trh je celkem větší a narazil jsem na skupinu 2115, což je vlastně jakoby uskupení víc lidí, je to i label, SBM, mám takový pocit a tady jsem konečně narazil na to, že si můžu koupit CD. Chtěl jsem vinyl, ale bojím se, že vinyl nepřevezu vlakem úplně v celku. Takže jsem si koupil tady album Rodinný biznis. Stálo to 270 Kč, tak, což je jako docela dobrý, protože když si v Čechách koupíte jakýkoliv CD, tak běžně ty CD stojí okolo 3-4 kg, tedy 270 Kč. A mají to fakt jako pěkný. Takže jako jsem si udělal na to hned první den. A přemýšlím, že se ještě koupím nějaký, protože na toho mě hromadu, já jsem už neměl jako energii se na to přehrabovat, ale tohle jsem viděl. A řekl jsem, že prostě to je fakt jako jedno z mých nejoblíbenějších alb polských. A řekl jsem, že ho prostě chci mít fyzicky doma, takže jsem si koupil Rodinný biznis. Mm-hmm.
Čau, tady vás zdravím letně z budoucnosti, který už je dávno doma, protože to stříhám asi po 3 měsících, co jsem to natáčel. A zjistil jsem, že mám strašně moc záběrů, mám strašně moc fotek. Reálně za ten první den, co jsem v Krakově byl, tak jsem vyfotil něco přes 2500 fotek na jeden foťák. A rozhodl jsem se, že ten blok rozkouskuju do víc, protože chtěl jsem z každého dne vlastně udělat jeden vlog, ale bylo by to fakt dlouhý a proto to tady tentokrát stopnem. Takže jestli se vám video líbilo, tak budu rád za like, follow, můžete to klidně sdílet a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Tak čau.